Takže dneska v dramaturgii našeho vysílání uděláme změnu. Vždycky nejdříve jsem zařazoval takovou vzpomínku na duchovní zprávu a potom to vlastní téma. Dneska to přehodíme, ale dnes ještě než začnu, bych chtěl popřát našemu kameramanovi a technikovi Milanovi Horskému, který tento týden slavil ještě krásné narozeniny, ty se ještě dají slavit. Bylo mu 20 let a tak bych mu chtěl jménem svým a jistě jménem vás všech, kteří nás pořád sledujete, popřát hodně boží ochrany, milosti do dalšího života a úspěšných studií, protože on dokončuje první ročník na vysoký a byl tam zatím třikrát. Takže aby ty další ročníky byly takové jaksi plnější. Takže všechno nejlepší. Já jsem minule říkal, že to téma posedlosti a to téma satanismu musíme rozdělit, aby nebylo to povídání příliš dlouhé. Takže dneska by měl být ten satanismus a my ho zase odsuneme, protože já jsem tento týden byl v jedné rodině, jak chodím hodně na návštěvy, a tam padla následující otázka. Když jsem hovořil o tom, jak je člověk chráněn před určitým nebezpečím posedlosti zlým, otázka zněla, a jak je člověk chráněn před prokletím, kdyby ho někdo proklel, jestli to prokletí má sílu, nebo jestli se nemůže člověka dotknout. Tady musíme si říct, že ten nejzákladnější princip je podobný jako u té posedlosti. Je-li člověk v milosti posvěcující a žije-li jako řádným křesťanským životem a má čisté svědomí, tak ta kletba se prostě odrazí. Nemůže uškodit. Ten člověk musí mít čisté svědomí. Nesmí být zatížen tím, že někomu ublížil. Jestliže člověk ve svém svědomí cítí, že opravdu ublížil, že on udělal něco zlého, v tu chvíli úměrně zeslabí nebo dokonce ve velkém případě praskne ta ochrana a ta kletba může nastoupit. Může skutečně uškodit. Někdy se stává, že lidé, zvláště lidé, kteří mají třeba nějakou odpovědnost, musí udělat rozhodnutí, které vyplývá třeba ze zákona, a ten, proti kterému vystupují z moci úřední, prostě to nepřijme a nějaké takové prchlivosti, jsou takový prchliví lidi, kteří hned vyskočí, tak prostě se tady k tomu uchýlí. My musíme si jako ale uvědomit, že fenomén kletby v naší době už je velice řídký. Před takovými 200 let to bylo něco úplně jiného, ale v naší době už se k tomuto úkonu, tedy kletba, aby jsme si dobře rozuměli, kletba je zvolávání zla a vzývání ducha zla, aby uškodil tomu, na kterého je ta kletba adresována. Je to tedy výslovné volání zla, aby uškodilo dotyčnému člověku. V dnešní době, kdy už jaksi zmizel ten duchovní kontext v lidském jednání, lidé řeší situaci poměrně samými moderními prostředky. Dá se nějaký urážlivý článek do novin a teď se to hodně řeší přes ty sociální sítě, že? Tak s tím se asi setkáváte, tam prostě lidi dokážou vychrlit hodně špíny na někoho, který si to třeba vůbec nezaslouží. Takže to se pohybuje v takové té lidské rovině a je to teda něco úplně jiného než je kletba. Kletba je dovolávání se zlého ducha. V tom je, že se prolamuje tady to.
musí zde být tedy samozřejmě, jestliže nějaký ten, jak jsem říkal, jsem ten příklad dal, jestliže někdo rozhoduje z moci úřední a postupuje podle zákona a někomu se to jako nezdá, samozřejmě zde třeba je otázka, nakolik ten člověk postupuje tvrdě. My jsme se naposled setkali tady s tím, to byl případ, který mladí neznají. To byla ta otázka dálnice u Hradce Králové a sporu stát versus paní statkářka Havaránková, která tam nechtěla odprodat ty pozemky a brzdila vlastně výstavbu dálnice a ty státní úředníci zatlačili tedy hodně tvrdě. A ona tam v jednom případě dokonce opravdu pravděpodobně použila kletbu. Že? Tak tam je teda otázka, oni postupovali podle zákona, ale nepostupovali lidsky. Po výměně úředníků se podařilo ten případ vyřešit poměrně smírně a nebylo tam už takové to napětí, které původně v té kauze bylo. Takže my v dnešní době už se s tou kletbou tolik nesetkáváme. Samozřejmě my to tak trošičku říkáme, protože ta dnešní společnost už to posvátno, to propojení mezi námi, časem a tou věčností neprožívá tak, jako prožívala dřív. A potom druhá věc, se velice uvolnily morální a mravní zákony společnosti. Ne, že by se změnily zákony společnosti, ale změnilo se prostě takovéto klima ve společnosti. Jako případ, kdy dost často kletba zaznívala, bylo, když nějaký chlapec neuctil dívku. Dřív pro každou nevěstu bylo prostě otázkou její dívčí cti, aby šla ke svatbě, jak se říkalo, pod věnečkem. A když je nějaký chlapec o ten věneček připravil, tak dřív to byla dost poměrně velká hanba, společenské zatížení. A to známe třeba ze starých filmů nebo ze starých knížek, že některý ten tatík ty dívenky to neunes a vyběhl třeba na tu náves a proklel toho chlapce. Tam to opravdu byla kletba a opravdu tam byl ten hřích, takže tam ta kletba mohla působit. Jakou formou mohla působit, to my lidé nemůžeme přesně říct, protože ďábel jako bytost nesmírně mocná si mohl vybrat způsob, jakým zasáhne toho, proti kterému byla kletba vznešena. Zvláštní fenomén je kletba skupinová a do budoucnosti. To se asi v dnešní době opravdu málo používá. Když někomu bylo hodně ublíženo, to byly třeba ty vystěhování těch sedláků, kdy oni to neunesli a ty komunistický agenty opravdu prokleli. A tam byla ta kletba, proklínám tebe a celou tvou rodinu až do třetího pokolení. To znamená, ta kletba byla nadmířená na toho, na jeho děti, na jeho vnuky a na jeho pravnuky, to znamená ještě na lidi, kteří vůbec v té době nežili. Ta kletba jako fenomén zla, ale byla. Jestliže ten člověk se opravdu dopustil zla, tak ta zásah ďáblův mohl být. Pokud se to týkalo těch dalších, tam nad tím rodem se vznášelo to nebezpečí, že bude vydán zvláštnímu trestu. My si to můžeme říct v té dnešní době. Lidé si myslí, že až tato pandemie skončí, takže bude konec. To není pravda. Ta pandemie bude jenom zbavena akutní formy, akutního nebezpečí. Ale ty viry tady budou dál. I když budou stlumeny na minimum. A kdyby se naskytla příležitost, že pro ně bude příznivá, oni, můžeme si být jistí, znovu udeří. Takhle se ta kletba vznášela nad pak už ne rodinou, třeba nad celým rodem a staří lidé by mohli potvrdit, že někdo i naříkal a říkal, ta naše rodina, to je hrozný, na ní leží nějaká tíha. Nemine rok,
aby v naší rodině se nestalo nějaké neštěstí, dopravní nehoda, někdo onemocní nějakou těžkou, nevylečitelnou nemocí a tak dále. Každý rok v našem rodě je něco těžkého. Tady ten fenomén té léčby se hodně objevil u nás v 90. letech po listopadu a vy starší si pamatujete, říkala se tomu léčba rodových kořenů. V některých rodech se domnívali, že skutečně ten rod je něčím zatížený, oni nevěděli proč, protože už samozřejmě se jim nedochovalo, proč to bylo řečeno. Oni cítili to zatížení, že nad tím rodem něco je. Rodové kořeny jsou něčím nemocné. Dokonce na to téma byly celé vypráce, třeba novény se dělaly, nebo sloužily se řady mší svatých pro uzdravení takzvaných rodových kořenů, aby bylo sňato toto bolestné zatížení se z rodiny nebo z toho rodu. Takže, abych to shrnul, je-li tady čistý život se svědomím, které je čisté, nemůže se nic stát. Je-li ve svědomí nebezpečí, vědomí, že tam bylo špatné vykonáno, může zasáhnout. U těch pravnuků je to, že oni budou-li žít normálním běžným životem, se jim nemůže nic stát. Ale jestliže se oni sami ve svém životě začnou dopouštět něčeho, co je zlé, v tu chvíli to zatížení, které nad tím rodem je, zasáhne. To je první část kletby, druhá část kletby je ten, kdo proklíná. Protože proklínání je dovolávání se ďábla a zla a je to přímý hřích proti Boží lásce, tak proklínání je těžký a v mnoha případech smrtelný hřích. Ten, kdo proklíná, se dopouští těžkého a v některých případech smrtelného hříchu. Kletbu už zakázal Mojžíšu zákon a dokonce v jedné partii ten, kdo proklíná, má být ukamenován. Protože bylo tam vědomí, že ten člověk vnáší do toho společenství vyvoleného lidu působení ďábla. V evangelii je to jasně, pán Ježíš řekl, kdo proklíná, je hoden pekelného ohně. Kletba tedy vždycky v první řadě zasáhne, a to těžce, toho, kdo proklínal. Takže abych uzavřel tady to téma, je-li vyslovena kletba, pak tomu člověku, který má čisté svědomí, nemůže uškodit. Jestliže ten člověk čisté svědomí nemá, může mu uškodit. A tady se pak liší ty jednotlivé teologické školy, na jak velkou míru mu může uškodit. Ale v každém případě kletba škodí tomu, kdo se toho zla dovolává, kdo tu kletbu vyslovil. Tak to je odpověď na tu kletbu. Já jsem dneska uzavřeme tu křešínskou věž. Ještě než jsme ji začali zdvíhat, jak jsem o tom mluvil minule, tak všichni víte, že pod každým křížem na kostelní věži taková baňka. A prakticky žádná ta baňka není prázdná. Vždycky v ní bývá pouzdro a v tom pouzdu je takové poselství těm budoucím. A když se vždycky ta baňka nějakým způsobem ocne na zemi, většinou se na zemi ocne, když se ten kostel opravuje, anebo když dojde k nějaké havárii, tak se to pouzdro odevírá, teď se tam jaksi s dojetím prohlíží třeba starý noviny a když se zavře to nové pouzdro, tak se tam vždycky dodá něco, co teď je naší současností. Samozřejmě, když jsme měli to pouzdro na zemi v tom Křešíně, tak jsme ho také odevřeli a když jsme ho zavřeli, tak jsme tam dodali
nějaké ty naše současné noviny, současné peníze, fotografie, jak se říká, vesnice vydávají ty svoje pohledky, tak každá vesnice tam dala ten svůj pohled a zpráva, jak se žije. A taková ta řídící skupina těch farníků říkala, pane faráři, napište něco o té naší době a napište to pravdivě. To byla ještě doba, kdy poměrně ta normalizace byla silná. Já se vzpomínám, že jsem tu zprávu psal a na věži Štěrnohradského kostela tloukla půlnoc. A tak jsem měl na to klid a já jsem tam popsal skutečně tu situaci, která v té normalizaci pro církev byla tedy dost těžká. A já jsem to tedy napsal tak, jak jsme to prožívali. No prostě, abych to zkrátil, kdyby se ta zpráva dostala do rukou nějakého kovaného komunisty, tak v lepším případě bych přišel o státní souhlas a v horším bych taky mohl být na nějaký čas ve vězení. Samozřejmě jsem tu zprávu nikomu neukazoval, s výjimkou tak několika nejvěrnějších mužů, kteří tu akci řídili. Oni to považovali za správné. Pak byla teda rozhodující chvíle, bylo nádherné pouzdro z mědi vyrobené. Tak jsme to tam všechno vložili. Tam bylo samozřejmě víc lidí přítomno a ten pán, který to řídil, pan Krejča, měl tu moji zprávu v náprsní kapse. A když to všechno těm lidem ukázal, co se tam dává, ty noviny, tak jak si nenápadně šáhl do té kapsy a tu zprávu v té bílé obálce strčil mezi ti ostatní dokumenty. No a pak vzal svářečku, přiklopil pouzdro a v tu chvíli se otevřely dveře místnosti a vstoupil do ní předseda komunistické strany v té vesnici, který byl soudruh opravdu kovaný a který tam tady přišel zkontrolovat, co do toho pouzdra dáváme. Naštěstí ten pan Krejča zachoval chladnou mysl, otočil se k němu zády. Ty ostatní mužové, kteří viděli, co v tom pouzdru je, toho bolševika obstoupili a začali se s ním bavit o nějakých takových těch všedních záležitostech vesnice a ten pan Krejča rychle zavařil to pouzdro. A pak ho jako byledabile položil mezi ostatní věci na stole. No a ten bolševik po chvilce podal, tak co chlapi, dáváte dohromady, co bude v té věži, tak jsem se přišel podívat, co tam všechno máte a zkontrolovat vám to. A ten pan Krejča s hlasem naprosto lhostejně smějícím řekl, jo Karle, to jsi měl přijít o chvilku dřív, my už to máme, všechno v pořádku, podívej se, jaké je to krásné pouzdro. Přece nechceš, aby jsme ho teďka rozřízli a museli dělat nové. Na tom bolševikovi bylo vidět, že dostal pořádný vztek a taky vzteky vybuchl. Jak to, že jste to beze mě uzavřeli? Já to přece musím všechno schválit a teprve po mém schválení se mohlo to uložit do toho pouzdra. A teď jsme zatrnuli všichni, jestli bude chtět, aby se to pouzdro přeřízlo a prohlídlo. Naštěstí to dopadlo tak, že on se beze slova otočil, práskl dveřma a odešel z místnosti. No a ty nejvěrnější, kteří věděli, že tam mezi těma novinami je ta bílá obálka, tak jsme si hluboce oddechli. A já, když teď do toho kraje přijedu, jak jsem říkal, že pohledem pohladím ten zlatý kříž, tak se vždycky podívám na tu baňku, která je pod ním a musím se usmát, protože tenkrát to bylo o chlup. A proč jsem to chtěl dát na závěr? Víte, ta věž bude možná stát celá staletí. A za několik staletí při nějaké opravě to pouzdro otevřou. Budou to číst potomci těch, kteří tam teďka žijí. Nevíme, jaká doba. Bude možná doba, kdy bude církev kvést a ten kraj bude zase zbožný. Bude možná doba velkých pronásledování. Bude-li to krásné, budou oni číst ten dopis a budou si říkat, ti naši prapradědové to neměli lehké. Musíme se radovat a musíme držet tu víru.
možná to budou mít taky těžké a až budou číst ten dopis, tak řeknou, ty naši prapradědové to měli těžký a vydrželi, obstáli. Musíme i my vydržet a obstát, když to máme teď taky těžké. A to je právě to, co je teď v našich rukou. Jedna věc je ta bílá obálka na vysoké štíhlé věži. A druhá věc je, jak předáme my ten nejdražší poklad víry těm, kteří přijdou po nás z generace na generaci. Aby pod tou krásnou věží a v tom krásném kostele nikdy neutichly modlitby, aby tam stále, ať v dobách krásných, ať v dobách těžkých, vždycky zaznívalo to nádherné Otče náš. A tak to z toho dnešního příběhu vezměme jako takovou výzvu pro sebe, pro své rodiny a domovy. Aby v našem kraji nikdy nepřestala modlitba a ty zlaté kříže, aby nebyly jenom nějakou historickou památkou, ale aby byly svědectvím víry naší i víry těch, kteří přijdou po nás.